spot and I'm looking so fresh. Haters so mad. I o záchodech se budem dneska bavit. Někdy je těžký mluvit s vlastníma rodičema. Včera jsem měla trojku na školních hajzlech. Neser. Nemusíš toho dělat vědu. My jsme s tím úplně v pohodě. Já se obávám, mama, že to, co dělám já, ty nemůžeš pochopit. Pomoc! YouTube, Instač, TikTok přerušila všude aktivitu ve stejný den. Jak zjistíme, kde bydlí? Ana není doma. Říká se, že se jí mohlo něco stát. Jste to asi všichni viděli. Nejspíš vůbec neví, že je někdo fotí. Dostaneš, co si zasloužíš, ty hajzle. To je to nejhorší, co se matce může stát. Ana je svině. Že se mnou můžeš mluvit o všem. Vy víte, kde je Ana? Já ze sebe nenechám dělat oběť. Nino, musíme najít toho, kdo fotil ty fotky. Myslete na Anu. Where did you sleep?